jsem čarodějnice Bludimíra. Dneska vám představím své sestřenice. Ale než to všechno začne, naučím vás jedno kouzlo. Eniky, beniky, dupy, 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 točím se kolem chalupy. Jmenuji se čarodějnice Aliza a bydlím v lese Křivina. Víte, co mám ráda? Já miluju hádanky. A já vám taky jednu hádám. Tak poslouchejte dobře. Stojí, stojí židle v lese, žádný si ji neodnese. Hádejte, co to je? Jmenuji se čarodějnice Elvíra, bydlím na Kozím hrádku. A schválně, jestli uhádnete, jaký zvířátka tady se mnou bydlí. Čáry máry. Ježek. Jezevec. Sovička Evička. Rybička Ježetka. Opička Julinka. Ahoj kamarádi, já jsem vaše kamarádka Malvína. Přišel náš čas, pojďme si zajezdit na létajícím koštěti. Vemte si každé své a letíme společně. Jsem čarodějnice Mladimíra a mým hlavním snem je být věčně mladá. A proto si dneska namíchám elixír mládí. Hlavní ingrediencí je sesbíraná rosa z měsíčního svitu. Poté seschlé šišky, listí tří barev, kráter z měsíce a sluneční prášek. Všechno to zamécháme a můžeme to vypít.